Vás vítám u dalšího videa a dneska je to IKEA a dneska si tady postavíme dům, pokud to bude lehčí, než se zdá. Lidi, já se omlouvám, já tu IKEA hraju skoro poprvé, jo. Klec sem dáme. Tady ještě jít pro postel. Lidi, ono to je docela těžký. Oni tam nedali nic dobrýho. Ono se to i špatně pokládá, že to musíte do toho lidi bugovat, protože když stavíte strop, tak to je hrozný tohle. To fakt. Ježiš, to je těžký, pane bože. To je hra pro profíky. Do prtínka. Světlo je sem láká. Já tady musím lidi přežít, jako jo. Ono to je hrozně náročný, tahle hra. A ještě když to hrajete, chcete hrát ve dvou, tak se musíte vyhledat jenom tím, že písknete a vy vidíte ten nejtek. Ale jako tohle je hrozný. Pomoc! Já nic nevidím. Jenom tady ty lampy vidím. Nic víc. No, to je hrozně náročný. Já to slyším. Ne, že ne.
Můj kamarád on se jmenuje Bastia a on má takový odrážení na ty IKEAky, ale já si ho nekoupil, to je špatný. Pojď sem, týpku, pojď sem, dělej, pojď. Dej sem telku. Dík, týpku. Co je hrozný. Do prkínka už. Jo, otočit nahoru nebo co? Já tam taky pro něco jdu. No to je náročný. Pane bože už. Můj kamarád by na to řekl. No do brkýný ohrádky. Co sakra se to děje? Lidi, to je asi pro tohle video všechno. A já, tak ahoj, zdar.